Nebo dej do mě, alo. Ty vole, ty ne! Ty jsi gay. To je gay. Ne, ještě máš šanci. Ještě máš tu chviličnou šanci. Dostaneš ten slip, který má ráčko. Kurva, skaka, trýši. To byl trik šanoši, kurva. Tak se to dělá, vole, musí jít labem. Pičo. Ať mám správně. Tak jo.